Takže já vás tady vítám u dnešního videa a po dlouhé době tady budou nějaký peky. Budou tady ty nejlepší peky za poslední dobu. Každopádně během toho, co vám tady ty peky běží, tak se prosím běžte podívat do karty, kde najdete odkaz na náš nový kanál, který jsme založili s jedním slovenským kámošem. Děláme tam různý videa, tyko jsme si udělali video třeba o 10 hráčích, kteří se během této sezóny nejvíc zlepšili. Takže běžte do karty, tam najdete odkaz na kanál a na nějaký videa. Tak mě tam prosím podpořte, pokud vás moje tvorba baví, protože na ten kanál už já moc točit nebudu, takže pokud vás moje videa baví, přesměrujte se na ten druhý kanál a teď už si užijte přímo tu reakci na to, že vypadl Ronaldo. Čtyři peky, jej, prosím, aspoň něco jednou dobrýho, aspoň něco dobrýho, tím jste nám nedala vůbec nic. Tak jdeme na megapack, pak zvláštní megapack, pak 50k pack, no a na závěr ultimate pack. Word? Walkout, pojď mi. Word, co? Roťa? Oh my god, Cristiano Ronaldo! Hey, Cristiano Ronaldo! To se děláš prděl. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Quarters in my pockets, count 'em like the holy clovers in my.